Tak, čauko lidi, já jsem George a já vás vítám u nové série Povídání s Georgem. V této sérii se vám budu snažit popsat moje pocity o různých tématách. A dnešní tematikou je YouTube. YouTube na začátku jeho stvoření byl opravdu dobrý, protože lidi tam dávali různý videa, jako to bylo třeba videa z dovolené, hokejové zápasy, prostě cokoliv. Ale teď se pomalu YouTube dostává do takové divize WTF, co je to za stránku. Ještě tam úplně není. Tak je v takové divizi, no, ujde to. Ale už to není tak, jako to bývalo. Třeba ještě před rokem se mi YouTube hrozně moc líbil. Ale teďka tam jsou takový kraviny, že to není možný. Tak asi budete říkat. Ale Georgi, i tohleto video, co natáčíš, je taky kravina. Ano, je to kravina. Ale já se vám aspoň snažím popsat moje pocity v různých tématách. Další věc, co bych chtěl říct, tak prostě lidi se tam neskutečně hejtějí. Ať je to prostě, že každý vyznává jiný náboženství a tak. Další věc je taková, že lidi tam dávají někdy nelegální věci. S tím jedním videem jsem se tak trošku setkal, nebo to úplně nelegální, ale nehodilo se to. A flagnul jsem to, nebo nahlásil. No a toto bude takový trošku kratší video. Sice, ano, témata se rozebírají na hodně dlouho, ale nevím, co bych ještě řekl jsem svý a uvidíme se zase u dalšího videa. A dolů do komentářů napište, co byste chtěli za další téma. Tak jo, čus. Čau čau.